Vítám vás u tradičního webináře o aktuálních příležitostech na finančních trzích. Moje jméno je Adam Dulovec a tradičně se mnou budou aktuální příležitosti rozebírat Jarda Tupý a Štěpán Hájek. Zdravím všechny posluchače. Hezký podvečer. Tak pro začátek poprosím, napište mi někdo do chatu, jestli je nás dobře slyšet, jestli vidíte na sdílenou obrazovku, kterou vám právě teď nasdílím. Tak, věřím, že vidíte, takže ještě jednou pojďme na to. Tady vidíte naše kontaktní údaje. Platí jako vždycky, napište nám otázky klidně během webináře, budeme se jich věnovat, já to budu po očku sledovat, pokud tam bude něco k tématu, budeme se tomu věnovat hned, pokud ne, rádi to zodpovíme na konci webináře. Otázky máme rádi, takže určitě ptejte se na cokoliv, co tady zazní, hlavně ať je to k tématu finančních trhů, protože tohle nás přesně tady v Purple Trading baví. Kluci, jak to vypadalo, co se dělo, týden, co máme za sebou, byl divoký, nebyl, jak byste to zhodnotili, Jardo? Tak pokud se podíváme na to období vlastně od minulého webináře, tak skutečně zažili jsme poměrně překvapivé zvraty. Pokud to vemu třeba od té středy, tak to byl zrovna den, kdy vlastně do té doby si trhy uvědomovaly, jak si ten kontrast těch relativně dobrých příchozích fundamentálních zpráv. V úterý předtím vlastně jsme zažili ty hodnoty PMI nebo ty fundamenty PMI, který dokonce někde se pohybovaly nad hodnotou 50, to znamená už té oblasti expanze. Takže víceméně tadyhle ty údaje se zdálo, že víceméně trhy spíše vnímají ty pozitivní fundamenty a nevnímají ten koronavirus, který vlastně stále neklesá. Naopak v některých oblastech v Americe, jako třeba na Floridě, v Kalifornii a podobně, tak tam dosahoval rekordních hodnot. Takže dokonce to přimělo i některé najmenované konkurenční analytiky, nechci říkat jmenová, ale uznáváme za velmi dobré, že se to skutečně nedá dobře odhadnout, protože tam třeba například prohlásili, že asi to dnes nevypadá na nějakou výrazně volatilní seanci, ale ty trhy se v zápětí propadly a DAX se propadl prakticky skoro třeba o 300 pipů, takže zdálo se, že si ty trhy najednou začaly uvědomovat tu hrozbu té druhé vlny koronaviru. Koncem týdne dokonce začaly přicházet i jaksi neúplně příznivé zprávy. Mezinárodní měnový fond například snížil odhad pro světovou ekonomiku, kde počítal s větším zpomalením o 4,9%, ten předchozí odhad byl na 3%. USA dokonce uvažovalo, že chce uvalit celá na Evropskou unii, na automobily, olivy, pivo a nějaké základní potraviny a podobně. Takže tadyhle to byly data, která prostě přicházely během toho minulého období a ty hodnoty nebo ty počty nakažených dál dramaticky stoupaly. Takže tadyhle to si ty trhy uvědomovaly a celý ten minulý týden v zásadě skončil poměrně silným propadem. S&P propadlo asi o 2,9%, Dow Jones Industrial skoro o 3%, Nasdaq necelý 2% a DAX také prakticky skoro 2%. A právě tím klíčovým momentem teda byl právě ten koronavirus, kdy celosvětově vlastně už bylo přes 10 milionů nakažených, ten počet obětí přesáhl 500 tisíc a ta trajektorie těch nových případů nadále stoupala. Takže to si myslím, že bylo jaksi hodně zajímavé. Takže ta situace je složitá. Je to složitý s makrem, protože v zásadě přicházejí dobré zprávy, ale zároveň ty dobré zprávy vlastně jsou negovány tou aktuální situací, která panuje v rámci toho koronaviru, takže víceméně ty pocity traderů tady z toho jsou takové smíšené, nutno říct. Tak, když jsem mluvil o těch nových případech, tak já jsem tady dal aktuálně vlastně graf těch nových caseů, to vidíme tady žlutý vpravo dole, to je celosvětově, ale když se podíváme, kde se ty nové případy objevují, tak vidíme, že Amerika, tam si mluvil ty státy, jako Florida, Texas, Kalifornie, tak to jsou dneska ty epicentra, stejně tak Brazílie. A když se podíváme třeba do Evropy, kde v Británii ty nové případy prakticky pořád klesají, stejně tak Španělsko, Itálie, ty země, které, dá se říct, by mohly být už promořeny tou první vlnou, když tam bylo tolik těch případů ze začátku? Nebo hrozí i tam znovu nárůst těch nových případů?
Tam ještě nutno dodat, jsme tady vlastně minule jsme to taky zmiňovali a prezident Trump to taky právě řekl ve svém projevu, že možná ten dramatický počet nakažených je souvisí teda s vyšším počtem testovaných, což asi je také možné brát úvahu, že částečně to může být tím způsobené, že skutečně ten počet testovaných je nejvyšší na celém světě vlastně tady v Americe, ale jisté je, že ten počet každopádně prostě dramaticky stoupá. A vznikají lokální ohniska. Dneska například jsem se dozvěděl, že Itálie, ač je podle toho semaforu, který se zveřejňuje u nás v médiích, tak je třeba Itálie v zeleném, to znamená prakticky přístupná, tak bylo opět uzavřeno letiště v Miláně, myslím teď. Takže jak si ty lokální ohniska tady prostě budou. Víme, že u nás to lokální ohnisko je třeba to Karvinsko a okolí Ostravy, kde skutečně ten počet těch nakažených stále stoupá. Nakažených je asi 15% těch testovaných horníků nebo těch testovaných pracovníků. Ale ty ostatní lokality jsou prakticky bez problému, takže jak si dochází k tomu postupnému uvolňování, ale nutno říct, že některé státy to postupné uvolňování ekonomiky pozastavují. To, co bylo uvolněno, to nechávají, ale nepokračují v tom dalším uvolňování. Je to tak, no, přesně ta Nevada vlastně, guvernér Nevady ve Spojených státech vlastně řekl, že pozastavuje to postupné uvolňování, zároveň zmínil, že se vůbec nebojí přitvrdit, co se týká těch restrikcí. Podobně na tom jsou vlastně i ostatní státy, kde vlastně Kansas, byla tam Florida, byla tam Arizona, kdy nařídili vlastně povinný nošení roušek, což předtím nebylo, předtím v podstatě to bylo jenom v hromadné dopravě, soukování osob v podstatě v parcích. Vlastně na Miami Beach už se dostanete se na Miami Beach, ale musíte tam mít přímo roušku. No. Tam je to úplně specificky jako vyzdvihnutý, jakože tam přímo musíme tu roušku nosit. A zároveň Los Angeles, kdy Kalifornie byla z těch států, který byl vlastně jeden z těch nejdéle uzavřených, tak se zase vrátila do nějakým způsobem vlastně karantény, kdy například v San Diego jsou uzavřeny všechny bary, hospody, tělocvičny, kina, v podstatě všechny místa, kde by se mohli soukovat lidé, a zároveň v Los Angeles vlastně jsou uzavřeny všechny pláže a vlastně okolí Los Angeles taky všechny pláže, ty plážové promenády a tak podobně. Takže tam je evidentní, že ten nárůst nově nakažených už se trochu promítá i do toho, jak přemýšlí vlastně guvernéři a tamní vlastně zákonodárci o tom, jak vlastně jaký restrikce znovu nasadit. A pravděpodobně teda, jak už jsme se bavili už několikrát, tak asi nebudeme se bavit o tom, že by byly nějak zavedeny nějaký plošní karanténní opatření, ale pravděpodobně nějaký menší obchody v nějakých nákupních střediskách pravděpodobně dojde k nějakému zase uzavření. No. Takže, ale co se týká vlastně těch finančních trhů, tak úplně se nedá říct, že by na to měli nějakým způsobem výrazný dopad. Alespoň mi tak nepřijde, protože vlastně ta dnešní seance poměrně vyznívá pozitivně, a to navzdory tomu, že právě včera byly mnoho těch opatření bylo zavedených právě včera ve Spojených státech. To znamená, že ještě vlastně to může vůbec přijít. Jo? Takže, jsme se tady o tom bavili, že ze začátku, když vypukla vůbec ta wuhanská chřipka, ještě teda takzvaná v tom únoru, nebo když se o tom začalo dříve mluvit, tak všichni taky říkali, že to nic nebude, a ty tady na to reagovali asi 14 dní zpátky. Karanténní opatření, říkali jsme si, že při druhé vlně nebudou, je to tady, je tohle ta druhá vlna, a jsou to už možné náznaky nějakých těch opatření, ty, co aktuálně vidíme třeba v Americe? Já si myslím, že to, co vidíme, tak pravděpodobně to je ten směr, kam se budou ubírat ty karanténní opatření, že to nebude fakt jako plošní, že by se všichni zavřeli doma a všichni zůstávali doma, ale že budou fakt vymyšlené nějaké opatření typu nošení povinný nošení roušek, nebo prostě bude zase zakázaný sulkování, jako to je v Arizóně, kde se znovu obnovilo vlastně to zákaz vlastně akcí navíc pro víc jak 50 osob. Takže tohle si myslím, že tady tím směrem to půjde. Ta ekonomika se uzavřít nemůže, ale jako druhý vlny, co se týká druhý vlny, já si nemyslím, že to bude nějaká druhá, třetí, 16. vlna, že prostě se s tím firem budeme muset nějakým způsobem naučit žít. A teďkon bude v podstatě nejenom na těch jednotlivých vládách, ale taky na těch lidech, jak oni budou pracovat s tím strachem. Jo, protože
tohle to určitě bude mít nějakým způsobem dopad na tu jejich spotřebu, evidentně, což je v podstatě to, co... Motorem ekonomiky americké, obzvlášť. No právě. Hmm. Takže tohle to může být ještě docela problém. No. Já jsem tady dal graf S&Pčka, vidíme tady tu V-shaped recovery, jo, toto Bčko. Máme tady náběh na dvojí TV, pánové? No, opravdu těžko říct, ono vypadá to tak, že by se to mohlo něco tam podobného stát, jako dvojitý Včko. Teďkon, když se podíváme na to, co bylo vlastně motorem toho růstu, tak to bylo především to nafukující se bilance Fedu, který vlastně nakupoval úplně všechno, nebo tisknu peníze. Toho letošního, myslíš? Tady od toho. No, jasně. Jo. Tak kdy v podstatě oni spustili to QIčko a kvantitativní uvolňování, tiskli ty peníze. A teďkon, co jsem vlastně sledoval, na poslední vlastně nejnovější nějaký data, tak za poslední dva týdny to tempo tisknutí peněz výrazně zpomalilo a dokonce jsme se dostali vlastně do nějakých záporných hodnot, kde by se dalo mluvit o nějakém stahování dolarové likvidity. Ono to je přes nějaký úvěrový swapy, což v podstatě není zas tak důležitý, ale tyhle ty trhy taky můžou na tohleto nějakým způsobem reagovat. Ale myslím si, že nejsme svědky nějak něčeho, že by teď tam začal Fed v podstatě stahovat tu dolarovou likviditu nebo zastavit ten nákup dluhopisů. To si myslím, že se nestane. Takže pokud přijde nějaká korekce, myslím si, že to bude způsobený těma karanténníma opatřeníma, pokud budou nějakým způsobem zintenzivněný, a může to být ještě vlastně v konfluenci takový s těma geopolitickými rizikama, protože Čína vlastně schválila ten bezpečnostní zákon na Hongkong. Potom tam máme ještě takový zajímavý v podstatě další situace, kdy německá společnost Wirecard, nevím, jestli jste asi se zaznamenali, kde vlastně ztratila nějakých 97% už, kdy vlastně došlo k mohutnímu, byl to vlastně podvod na akcionáře, kdy vlastně ta společnost falšovala účetní uzávěrky, dokonce vlastně ani za rok 2019 nechtěla vlastně reportovat ten fiskální výsledek nebo tu fiskální ročenku. Takže už si pamatuju, že jsem o tom četl někdy v roce 2018, že tam je nějaký problém, dokonce Wirecard je ještě, nebo teď už možná není, součástí indexu DAX. No, to mi řekni, Jardo, jestli to mělo nějaký dopad. Byl samozřejmě součástí, na DAX to nemělo. Řekl bych, že DAX se vezl na ty obecní vlně toho strachu z toho nárůstu koronaviru. Na druhou stranu vidíme, že víceméně dneska se vrací do těch původních hodnot. Souvisí to teda částečně taky vlastně s koncem kvartálu, že kdy samozřejmě obchodníci se snaží ten kvartál zakončit nějakým způsobem pozitivně. Je otázka, co bude následovat potom vlastně v červenci, že od zítřka. Takže tam by se mohlo, ale my jsme třeba svědky, jak jsme se tady bavili o těch fiskální podpoře, tak zrovna včera vlastně Merkelová podpořila spolu s Macronem vlastně ten plán Evropské komise ohledně dalšího balíčku 750 miliard euro, který by měl podpořit. To je trošku samozřejmě malinko sporná tadyhle ta podpora, protože ta by měla jít především pro ty slabší státy, které jsou jaksi zasažený. Takže samozřejmě ty bohatší státy se proti tomu můžou trošku stavět, ale nakonec se zdá, že to asi všichni samozřejmě schválí, všech těch 27 států. Takže to by byla další vlastně podpora, která by měla přijít do trhu. Oni by byli proti sobě asi, co neschválili. No a ještě vlastně ten Facebook, že jo, teď dochází vlastně k bojkotu reklam od nějakých předních firm, je tam Unilever, je tam Coca-Cola, jsou tam další vlastně přední světové značky a postupně se k ním přidávají další a další, nějak 180 už dohromady teďkon, a pozostavují reklamu na Facebooku, na Instagramu, na všech vlastně platformách, který provozuje společnost Facebook, a zároveň i vlastně některý Benny přišli, nebo to zastavení reklam přišlo i vlastně na Twitteru a někde dokonce i na Google, pokud se nepletu. Jo. Takže... A to souvisí jak? Protože Twitter na tom byl docela dobře s tou cenzurou těch násilných a rasistických tweetů. Teď Google, jako tam myslím si, že je taky hodně striktní, co se týče regulace té reklamy. Tak, no. Proč ty Benny chodí jak na Facebook, tak na ostatní sociální sítě? Já nevím, jestli fakt Facebook je tak obrovský kolo, že to tam nedokážou kontrolovat, nebo jestli na to mají ty boty
nebo jestli fakt se jim nechce, je to vlastně to hnutí, se jmenuje snad Stop Hate for Profit. Stop Hate for Profit, kde vlastně podle teda těch zakladatelů toho hnutí nebo iniciátorů, tak Facebook nedělá dostatek pro to, aby zastavil vlastně tady ty nenávistní komentáře, ten vlastně to rozšíření té nenávisti, ať už co se týká rasismu nebo ostatních vlastně věcí, kde čím si prochází Amerika. Takže, a to je stejně strašně složité. Prostě myslím si, že je sociální síť a teďka jako, OK, podporuješ šíření informací mezi lidma, že jo? To je skvělý. Ale teď jak to uděláš s dezinformacema? Protože to jako nechceš, aby se šířili, že jo? Nějaký fake news. Tak jak to vyhodnotíš? Co je pravda a co ne? Jo, říká se, že je pravdy jako na světě 7 miliard. To je taky dost subjektivní, ale není to vůbec jednoduché. Zajímavá situace. Teď slyšel takový docela vtipnou hlášku. To je právě ohledně, teď se, jak se samozřejmě v Americe mění vlajky, že ohledně Massachusetts, že jo, nebo kdo dal pryč jižní kříž. Přesně, no, takhle to. Takže, ale musíme si uvědomit, že tady ten problém, to otroctví byly v našich dějinách, že jo. Třeba za dob svatého Václava, že jo, obchod s otroky byl jedním z významných přínosů, kterými samozřejmě se financoval stát, takže tam jsem právě četl někde hlášku, že nakonec zapřám na Václaváku, kde zůstal stát samotný kůň. No, jako je to podle mě trošku přehnané tady. Já si myslím, že to je určitě vyhrocený. Jako rasismus se určitě nezastaví tím, že se o tom bude čím dál tím víc mluvit. Já si myslím, že... Aby to naopak potom nebylo tím motorem. Že? No jasně. No. Takže se to jako extrémně přifukuje. Já si myslím, že tam je problém hlavně s tou policejní brutalitou, protože tam samozřejmě, a ono se jim ani není moc jako divit, protože tam samozřejmě každý může mít u sebe zbraň ve Spojených státech, no tak jako co udělá ten policaj, když ví, že vlastně většina lidí těch bude mít zbraň. Ale... Tím samozřejmě to neobhajuju vůbec, jo, ale některé ty kroky se dají možná pochopit, ale to, co samozřejmě se stalo tomu Georgeu Floydovi, tak já jsem dokonce viděl to video, tak to bylo úplně nesmysl. No. Podle mě to je policajt od policajta, člověk od člověka. Jo. Stejně jako tě zastaví policista, jo, a dá ti pokutu a je úplně v pohodě, pokecáš si s ním, tak tady může být někdo, kdo se zachová takhle jako ten člověk, co tam měla svědomí toho Floyda. Jo. Takže asi netřeba to brát takhle jako globálně, jo, ale řešit to opravdu jako případ od případu. No. Ale jako nemělo by se to dít, no. To určitě ne. To určitě ne. No. OK. No u toho Facebooku tam je to problém hlavně z toho důvodu, že Facebook má aspoň z toho, co reportujeme, a tak 98-99% příjmu jsou reklama. Může být problém. No. Já jsem četl ty odhady, že v podstatě by mohly klesnout příjmy z těch reklam o nějakých 7 miliard dolarů, což není zase tak nějaká katastrofa, ale procentuálně samozřejmě je to velký číslo, protože oni za kvartál, myslím, že tam měli 18 miliard dolarů tržby z reklam, takže samozřejmě je to jako, to je skoro polovina, no. A polovina z toho kvartálního, z těch kvartálních tržeb. OK. Dobrá, tolik k finančním trhům, k akciovým, pojďme se kouknout na něco dalšího. Panové, co zlato? Tam vypadá to, že se nám podařilo prolomit tady tu hranici, na které jsme se drželi teďka pár týdnů a míříme vzhůru, je to možné? No, zdá se, že zlato se skutečně blíží k té proklamované hodnotě 2000 dolarů za trojskou unci. Myslím, že není to daleko, jo? Není to opravdu daleko, jako... no, takže dokonce i ta hladina 3000, která se zdála bych naprosto šílená. Kolik jsi říkal? 7? 7,5? Ne, takže si nevím, kdo to už, odkud to pocházelo, ale... ta hladina odhadovaná byla dokonce až na 3000 dolarů, což samozřejmě už je absolutní extrém, ale ta hladina 2000 se zdá, že by mohla být dosažena relativně brzo. Pokud ta situace bude pokračovat tím způsobem, tak zlato si pořád bude držet tu svoji hodnotu nebo bude fungovat jako uchovatel hodnoty a v zásadě bude reagovat na tu koronavirovou situaci. Takže si myslím, že teď jsme na nějakých 1780. Takže 1800 v podstatě jako klidně za 2 týdny. No, do 2 týdny. Ale vidět, že to zase tak nekoreluje v podstatě ani s akciovýma trhama. Nebo ono to koreluje, ale ono se drží si to ty svoje pozice, drží si to ty zisky. Takže to je hrozně zajímavý a je vidět, že investoři v podstatě všichni vnímají nějakým způsobem to riziko na těch trzích a to je nejenom na těch trzích a hlavně v té ekonomice. Takže
Jo, dneska v podstatě zlato roste a rostou nám i akciové indexy, takže je evidentní, že asi tam bude to něco. Extrém. No, vidět, že ten pocit strachu tady pořád je jako mezi investorama, že sice tlačí indexy nahoru, ale pořád ten pocit strachu tady zůstává, proto to zlato taky letí nahoru. Je možné, že indexy jsou tlačené opravdu těmi vládními penězi z těch fiskálních balíčků a penězi centrálních bank a naopak investoři se uchylují k drahým kovům? Asi jo, ale co vlastně jsme mohli taky zaregistrovat, tak obrovský náhrn vlastně retailových investorů do těch akciových trhů, takže oni v podstatě možná se to tam nějak rozděluje. Jo, ona teďkon hrozně se i rozděluje vlastně ta střída, jako střední třída a ta bohatá střída, nebo ta nejvyšší střída, že to se hrozně tam ty nůžky se úplně rozevírají a že ta chudoba samozřejmě vždycky na každou krizi doplatí nejvíc ta nejchudší třída. Ale ty nůžky se vlastně rozevírají i mezi tou bohatou a s tou střední střídou, jo, protože teď se tam dějou ty věci, které se tam dějou. Tak pokud teď skáče spousta retailových investorů do trhu, tak teda radši asi zůstat stranou, nebo? No. Jsou vlastně ty platformy, jak je Robinhood, to je vlastně velice populární platforma ve Spojených státech, tak ty zaregistrovaly vlastně extrémní nárůst nových účtů. Hmm. Jsou tam vlastně i akcie, které mezi ty patří vlastně ta Nikola, jak jsme se bavili, které jsou tažený hlavně retailovými investorama. Jo? To jsou firmy, které v podstatě, jo, i Shopify, to je vlastně firma, která má úplně nesmyslný PIčko, co jsem koukal, mají katastrofální bilanci, jsou zadlužený, ale ty jejich akcie, když se podíváme, tak je vlastně na all time high. Mm-hmm. Takže vlastně i retailový, samozřejmě i retail. Tak to teďka všechny ty techy jsou na těch all time high. No. Jako on retail sám o sobě nenafoukne žádnou bublinu, že ona to není dostatečně silný, ale asi by to mělo být taky nějaký blikající červený světlo, na který bychom se měli jako koukat, že jako bacha, no asi. Mm-hmm. Může se stát něco, co očekáváme vlastně, jako nebyli bychom překvapení, kdyby tam byla nějaká korekce na těch trzích, ale asi ani jeden bychom si na to nevsadili. To ne, ale čekám na to. Až to přijde, tak budu připraven. Jo, přesně tak. Proto to děláme tady. Stříbro, tak tam to vypadá hodně podobně jako na to zlatě. Ten spread mezi cenou stříbra a cenou zlata se nám pomalu vlastně uzavřel. Stříbro to tam hodně dohánělo, když zlato, dá se říct, na něj čekalo tady celý ten, co to bylo, nějaký duben, květen, že jo, začátek, tak tam dohnalo stříbro. Teď si myslím, že ta korelace už tam bude pokračovat. Jo, ta příležitost, která tam byla, tak už dalo by se říct pryč, protože teď už, když se koukneme na stříbro historicky, tak je na nějakých úrovních, kde bylo před tím koronakrizí. Možná i vlastně zbytek roku 2018, vidíme vlastně, že i v roce 2018 byly ještě níž. A teď, když vidíme vlastně, kde, odkud vlastně přichází poptávka především po stříbře, tak úplně nemáme nějaký vyhlídky na to, že by to stříbro mělo, já nevím, trhat nějaký rekordy, takže si myslím, že mnohem rychlejš udělá třeba $17 zpátky nebo 16, než aby udělalo 20. Souhlas. To je zajímavé, že vlastně víš než v tom roce 2018, protože to stříbro vlastně je vlastně technický kov, že když si to zvážíme, že z 80% vlastně ta jeho spotřeba jde do technických aplikací a jenom nějakých 20% je ve šperkařství, takže by člověk spíš očekával, že bude držet třeba ty hladiny toho roku 2018, že, než aby se takhle vyhnal. To znamená, že tam je skutečně asi extrémní zájem právě kupovat i stříbro, protože zlato více mě bylo nedostupné asi před měsícem, že jo, prakticky nedalo se sehnat žádný slitek. Takže vlastně investoři se uchylovali i do stříbra, což teda je trošku dramatický, že jo, protože tam to musíte koupit kila, teda by to mělo nějaký efekt. A že tím teda se to stříbro taky dostalo výš. Ale hodně investorů si tam vlastně v květnu zaspekulovalo na ten spread, no. Je to, což jako asi je evidentní, no. Ale jinak, jak jsme říkali, no, ten další růst asi je tam velký otazník. OK, pojďme dál. Co ropa, pánové? Protože se nám trošku stabilizoval ten růst, nebo ten odraz od těch historických minim až záporných čísel na futures trzích, tak je ropa z nejhoršího venku? Už nehrozí nic
podobného, jako že... tam bylo v tom květnu? No, já si myslím, že určitě ne, protože nikdy samozřejmě OPEC a další vlastně producenti nebo další státy přistoupili k takovým produkčním škrtům, jako tomu bylo teďkon, nebo jako tomu je ještě teďkon. Samozřejmě uvidíme, jak to bude vypadat po červenci. Oni si bude muset OPEC samozřejmě nějak sednout v červenci, bude muset zrevidovat ty škrty a bude muset nastavit nějakou další produkční politiku na srpen, protože oni tam mají domluvený nějaký škrty, já si přesně nepamatuju, kolik to je, jestli teďkon produkují o 10 milionů míň, tak v srpnu to je třeba o nějakých 5-6 milionů míň. Nebo než ta jejich původní produkce. A v tuhle tu chvíli já bych očekával, že bude mnohem nervóznější ta situace na té ropě, protože pochopitelně ropa je především závislá na poptávce po pohonných hmotách, nebo je to ten z derivátů, který je nejvíc poptávaný, a především ve Spojených státech, které jsou v podstatě největším spotřebitelem té ropy. Takže bych očekával, že to bude mnohem nervóznější, než to vidíme teď aktuálně v tom grafu. Ale vůbec bych se nedivil tomu, kdyby několik týdnů jsme šli do strany maximálně na nějakých 45, a to už si myslím, že by bylo možná hodně, protože ty karanténní opatření samozřejmě mají nejenom vliv na to, jak lidi jezdí autem, ale tak, jak jsem říkal, vlastně ten strach, takže pokud uvidějí vlastně plný noviny titulku koronavirus, prostě tady roste a nesoukujte se a nikam nejezděte na pláži, tak lidi budou jednoduše sedět doma. No. Je to tak, že bylo vidět vlastně na ropě, že jak vlastně minulý týden vlastně začaly růsty, nebo trhy si začaly uvědomovat tu hrozbu koronaviru, tak ta ropa samozřejmě spadla z nějakých těch svých 44, asi zhruba na 40, takže ten pokles tam byl znát a bylo vidět, že prostě ropa samozřejmě bude reagovat právě na tu očekávanou poptávku a samozřejmě omezení letecké dopravy a omezení automobilové dopravy, tak to všechno se na tady tom podepisuje. Takže furt to vlastně drží nad vodou nějak ty škrty. Kdyby tam nebyly ty škrty, tak asi bychom viděli nějaký další zajímavý propad. No, ale... Každopádně ty jednání probíhají. Dneska se měl setkat právě saudský princ s nigerijskými představiteli právě za OPEC+, kde právě budou dojednávat ještě tu další plán těžby. Mm-hmm. Já jsem někdy četl, že snad i Saudové sami souhlasí s tím, že budou další škrty i v tom období po skončení července. Tak uvidíme, jestli se jim podaří tu cenu vyhnat ještě výš, než třeba tady ještě pan prognozuje těch 45. Já si myslím, že ten gap už tady vlastně máme de facto uzavřený, že jo? Co jsme měli tady toho... To jsme zavřeli a šli jsme do shortu. No. Uvidíme, no, jestli se nám podaří dostat na nějaké ty hodnoty, kde jsme byli začátkem roku 2020. Jo, ono, já si pamatuju, že i když začaly vlastně ty produkční škrty nebo vešly v platnost, tak se hodně mluvilo o tom, že jestli náhodou nedojde k opačnímu scénáři, kde by byl vlastně nedostatek ropy na tom trhu. No, ale asi pravděpodobně furt se počítá s těma produkčníma nebo skladovacíma kapacitama, které tam jsou, takže ten trh je tak nějak trošku držený zkrátka, ale ten propad té poptávky je tam furt jako hodně velký, protože ta letecká doprava, jak říkal Jarda, tak ta se neobnovila furt, neobnoví se pravděpodobně ani příští rok ještě do té plné kapacity, takže tohle to samozřejmě se hraje taky vliv na tom dalším vývoji. No, je to zažíváme takový zajímavý paradoxy, pokud se někdo tomu trhu věnujete dlouho a sledujete ho, tak víte, že někdy před... byl plánovaný takzvaný ten ropný pík, že vlastně ropa a ropy bude nedostatek už někdy v okolo roku 2000, že bude tý ropy málo. Takže to bylo hodně zajímavý situace, protože skutečně jako tehdy víceméně teprve se začínalo s tím způsobem těžby ropy z těch břidlic a podobně, tady z těch ropných písků, což jsou samozřejmě náročný technologicky způsoby těžby. A teprve, když se objevily tadyhle ty ložiska, tak se začalo uvažovat o tom, že skutečně ty zásoby nakonec nebudou tak úplně jako rychle vyčerpatelné, ale jsou ještě na řadu let dopředu. Takže, ale ta hrozba, nebo o tom se hodně diskutovalo vlastně, že ropy bude málo, bude a to a nyní zažíváme přesně v opačnou situaci, kdy máme kompletně zásobníky plný, nemáme jí kam dávat. Moře brouzdají tankery, které jsou naplněné a nemůžou přistát a tak dále. No, ono vlastně, ty jsi to říkal, Jardo, že ropa vlastně pořád vzniká. Přesně tak. že nedojde. Ropa nedojde, akorát, že to trvá miliardy let, takže...
Jo, jo, super. Já jsem tady dal Forex, máme dolarový index, eurový, librový a jenový. Dolarový index víceméně do strany, pořád jsme pod hodnotou 100. Jak se díváte aktuálně na to napětí, na tu obchodní válku, jestli tomu tak můžu říct, mezi Amerikou a Čínou? Tam Čína vlastně schválila ten zákon ohledně vlastně samostatnosti nebo samosprávy Hongkongu. A dá se čekat, že USA se tohle asi nebude moc líbit. To si určitě líbit nebude. Já myslím, že teď nevím, jestli Mike Pompeo už úplně zrušil ten stav. Oni měli vlastně speciální status pro Hongkong, kdy vlastně s nimi zascházeli trochu jinak než například s Čínou. A proto tam vlastně ty cla, které byly zaváděny, tak nebyly přímo na Hongkong. I když většina věcí, které se vyrobí v Číně, tak nakonec jdou stejně přes Hongkong, což je taky docela zajímavý. A já si myslím, že tohle se nelíbí nikomu z toho západního světa, ale na druhou stranu, jak na to teď reagují ty trhy, nebo reagovali v podstatě na to geopolitické dění, to obchodní válku, tak v podstatě téměř nějak. No, že Trump několikrát řekl, že ta dohoda zůstává nedotčená, že v podstatě se jede dál, ale na druhou stranu si myslím, že tam nebude asi celní válka nějaká, ale že tam spíš přijdou nějaký sankce. No, ať už jsme mezi sankce, ať už na transakce mezi Hongkongem, Čínou, nebo na samotný Hongkong. Pravděpodobně to bude na lidi, kteří jsou nějakým způsobem zaujatý nebo zainteresovaný v tom zákonu, takže který vlastně přímo se podepsali pod tím a tak podobně. Mm-hmm. Nebo tak to alespoň bývalo, ať tak to bylo u toho Nord Stream 2, tak to bylo vlastně s Iránem, tak to bylo vlastně ze Severní Koreou, tak podobně. Mm-hmm. Tak určitě takhle tu situaci taky Trump využívá právě v rámci nějakého svého předvolebního boje, že jo? Protože ty volby se skutečně blíží, to už za nějakých listopadu, to je za 5 měsíců nebo za dlouho, takže už by to tady mělo být. Podle těch posledních volebních průzkumů dokonce Joe Biden měl 2% náskok, ale byla tam poměrně velká skupina lidí nerozhodnutých, ale já si právě myslím, že to jsou ty voliči Trumpa, kteří to nechtějí přiznat tady v těch průzkumech. Takže si myslím, že Trump tam má asi jako poměrně, pokud ta situace se nějakým způsobem vyjasní, nebude nějak extrémně dramatizovat, aby ta ekonomika se ještě začala zase propadat dramaticky, tak si myslím, že ten Trump skutečně má velkou šanci, že bude pokračovat s tím svým volebním období. Já jsem koukal na hodně těch půlů, nebo těch vlastně, jak jsem říkal česky? Průzkumu. No, těch průzkumů, tak vlastně většina favorizovala právě toho Bidena, což jako je hodně zajímavý. Jsem viděl takový graf, kde... Víš, jakou favoritkou byla Hillary, pamatuješ ale, si to? Ale teď jsem to chtěl říct, no, že Trumpa nikdo by jako nefavorizoval, nikdo si nemyslel, že by vyhrál. A nakonec stejně dostala Hillary víc hlasů, ale nakonec to dopadlo tak, jak to dopadlo. Takže já bych určitě neodepisoval Trumpa, v životě bych si nesadil ani na toho, na Bidena. No. Konec konců Trump má jako neskutečnou retoriku, samozřejmě. Trump neprohrává. Jo, on tam řekne 15 superlativů v té větě sice, ale to se lidem líbí, takže oni ho nakonec volejí lidi. Jo. Jinak jako relativně doporučuju potom, samozřejmě to doporučení až na listopad, pokud potom probíhají ty volby, tak ty volby v Americe, jak už tady Adam zmínil, že jo, tak Hillary dokonce měla víc hlasů, že jo, než Trump, ale záleží na počtu volitelů, takže je dobrý sledovat právě, jak nabíhají ty počty volitelů v těch jednotlivých státech a podle toho se dá krásně obchodovat, znamená to teda bejt teda přes noc hůru, ale když tenkrát, jak si probíhala volba Trumpa, tak to byl úžasný den, jako úžasná noc, kdy se dalo teda udělat opravdu jako hezký deal teda. Na tom. No, takže a v listopadu to je akorát na Vánoce potom, že jo? Na dárky. Takže buď bohatý Vánoce. Takže doporučuji tady to sledovat a můžete sledovat přímo, jak se zveřejňují ty počty volitelů, takže na to ty trhy hezky reagují a opravdu jako na tom se dá krásně vést. To možná stojí za to si poznamenat a až se to bude blížit, tak bychom třeba ukázali, jak tohle to sledovat, jak třeba na základě toho udělat i nějaké. A bychom v kolik to končí, tak ta volba, to bude tak nějak kolem naší 6. ráno, ne? Já si myslím, že 4 ráno tam začaly ty obrovský pohyby, nemusí to jako... No, ono se to jako se měnilo, ona napřed vítězila Hillary, že jo, na to, jak se to překlápilo potom
No a potom přicházely ty státy, které měly ten větší počet volitelů, a pak už bylo jasný, že ty lady prostě to nemůže dohnat, tak bylo vidět, jak ty trhy prostě letěj. No, takže to bylo nějak ve všední den to bylo. Myslím, že to bylo ve všední den, no. Bylo to prostě, dalo se obchodovat. Bylo to, nějaký čtvrtek, tuším. Ale to bylo zajímavé, že vlastně tím, jak se to začalo přelívat na stranu Trumpa, tak trhy letěly nahoru, což vlastně všichni říkali, vyhraje Trump a půjde to do háje. A naopak jako 14 000 bodů to bylo snad reálně. Takže já jsem myslel právě, jestli bychom na tom udělali live vysílání, ale asi nebudem dělat ve 4 ráno. To už by bylo zajímavé, no, tak o to přemýšlet. Kdybychom si střihli noční směru. No proč ne? Já možná spát nebudu. Ne, určitě ne. No, super, tak to nás čeká. Ale máme tady něco ještě jiného. Je 36. To znamená, že je tady deadline, to je první fáze Brexitové dohody, pokud se nepletu. 36. tam měl být první návrh. A to teda jako by byl návrh, který měl zapříčinit odchod té Velké Británie definitivně ke konci tohoto roku. A já teda nevím, jestli máme něco na stole nebo ne. Já vím, že na červenec a na srpen jsou naplánovaný nějaký talky, nějaký negotiations, takže něco tam je, ale vůbec jsem nezaznamenal nic, jestli oni posunuli třeba to 36. nebo... Já nevím, jestli to bylo závazné, nebo... Nebo jestli to bylo závazné ne, vůbec. Každopádně ta dohoda ještě není uzavřená, že jo, čeká vlastně Británii, čeká dohoda se všemi státy a stále tam jsou otevřené otázky třeba kolejně automobilové dopravy, že jo, třeba kamionu. Pořád není vyřešena otázka rybolovu v rámci britských vod, takže tady ty otázky jsou všechny otevřené a bude to ještě zajímavé, jakým způsobem to teda proběhne. To bude zajímavé, že vlastně že ten Trump, to je listopad, nebo ty volby americké, a pak do konce roku se musí rozhodnout ten Brexit, nebo měl by se, takže já si myslím, že o volatilitu vlastně takhle v tom předvánočním období máme postaráno. Určitě nebude nouze, podle mě. No, super, no, takže... Ale jako, já si osobně myslím, že by to měli dotáhnout, nebo že to alespoň bude v zájmu všech to dotáhnout, protože konec konců obě ekonomiky se ocitají vlastně v jako mohutný recesi, nebo hluboký recesi, a teď on asi by jim nějakým způsobem moc neprospělo, kdyby tam měli ještě nějaký spor, co se týká ať už celního zatížení na zboží, který putují ať už z Británie nebo do Británie, takže jako spíš si myslím, že by to mělo dopadnout dobře, ale jako víme, že ani jeden ten tábor nechce udělat žádný ústupky, takže to bude taky asi zajímavé, jak to budeme sledovat. Takže ta volatilita o tu určitě nouze nebude. Souhlas. Pokud máte nějaké dotazy, neváhejte nám je napsat do políčka chatu, my se jim rádi budeme věnovat, ale zatím nám žádné nepřišly. Tak pojďme ještě kouknout na některé z dalších trhů. Uvidíme, možná se nás někdo na něco zeptá. Co říkáte, pánové, na třeba na kanadský dolar, že tam byl teď ještě pane. Něco tam bylo, no. Něco tam bylo na stránkách, koho to bude zajímat. Ne, takhle, já jsem tam v podstatě jenom tak nějak shrnul, protože dneska kanadská ekonomika zveřejnila, nebo kanadský statistický úřad zveřejnil čísla HDP za duben, což je hodně zpožděný, co se týká vlastně toho aktuálnosti těch dat, ale poměrně zajímavý sledovat, že i v březnu, i vlastně v dubnu ta ekonomika byla v hluboký kontrakci, dokonce za duben tam máme největší kontrakci v historii, nějakých 12% propad, takže by to potenciálně mělo mít negativní dopad na kanadský dolar, ale jak vidíme, ta kanadský dolar dneska posiluje vlastně, dokonce se to tam i zmiňoval, že ty největší pohyby, které můžete vidět na tom kanadském dolaru, tak to není v podstatě nic, co by mělo nějakým způsobem něco společného s kanadskou ekonomikou nebo z rozhodnutí kanadské centrální banky. Je to všechno v podstatě ten risk of sentiment, kdy z toho kanadského dolaru se stala trochu rizikovější měna v tuhle tu chvíli. A třeba jak si můžeme všimnout toho největšího nárůstu někdy na začátku měsíce června, tak kdy vlastně výrazně posiloval americký dolar, tak to bylo právě způsobený tím silně holubčím výhledem americké centrální banky Fedu. A vlastně v podstatě toho prohlášení, že ty sazby zůstanou na těch aktuálních úrovních minimálně do konce roku 2022. Takže ten kanadský dolar v podstatě ani moc nereaguje na to dění, co se děje v kanadské ekonomice, nebo co rozhoduje kanadská centrální banka.
ani jak se aktuálně vyvíjí cena ropy. Takže se trochu se nám to taky odtrhlo od těch tradičních fundamentů a v tuhle tu chvíli opět by se dalo říct, že jsme spíš na té straně, kam se asi hne americký dolar. Já nevím, Jardo, sleduješ kanadský dolar? Nebo moc ho nesleduju, ne. Jenom teda vzhledem ještě k těm fundamentům, jenom upozorněme posluchače, že vlastně tento týden má být non-farm payrolls, že? To je vlastně jeden z nejvýznamnějších fundamentů, ale pozor, není v pátek, ale je ve čtvrtek, protože v pátek vlastně v Americe je svátek, je tam den nezávislosti, že? Takže tadyhle ten fundament je posunutý na čtvrtek. A to očekávání tam je relativně vysoký, že jo? Takže protože to minulý zveřejnění, tam ten počet nových míst byl poměrně vysoký, překvapivě vysoký, takže pokud se ten trend bude udržovat, tak to by byl samozřejmě jaksi velmi silný signál, protože Trump vlastně prohlásil, že nebo i americká centrální banka, že bude udělat všechno pro ekonomiku do té doby, dokud se vlastně zaměstnanost nedostane na ty úrovně, která tady byla před krizí. Takže to je jeden z velkých jaksi momentů, který vlastně americká centrální banka sleduje a na kterým se přizpůsobuje právě, jak je stav zaměstnanosti, počet nezaměstnaných a tak dále. Jo, jeden z jejich hlavních cílů konec konců. Přesně tak. Cenová stabilita a plná zaměstnanost. Jo, ty data budou určitě hodně zajímavé, protože jak jsme se bavili, tak tam byly nějaké neschody ohledně toho, těch 4-5 milionů vlastně zaměstnaných nebo nezaměstnaných, nikdo nevěděl, kam je má zařadit nikdo, takže tohle to bude určitě zajímavé, jestli tam bude nějaká revize. To bude zajímavé, já si osobně myslím, že tam žádná revize nebude, protože to by si sypali potom popel na hlavu a to určitě Američani neudělají. A spíš bude zajímavé, jestli zase tam bude nějaký miliony lidí zařazený někam, kde jako ani nejsou, jasně, nebo nemají být, takže jako určitě to bude zajímavý report a určitě bacha na to, jakou to bude mít, jaký to bude mít dopad na ty trhy. Pojďme mrknout na dotazy, co nám přišly. Pan Otomar nám píše, že volebním dnem je vždy první úterý po prvním pondělí v listopadu prezidentského volebního roku. Jo, to znamená, že někdy mezi 2. a 8. listopadem je vždy volení. Já teď nevím, jak to bylo právě s těmi výsledky. Ty výsledky byly teda nad ránem, že by už z úterý na středu, nepamatujete si? Bylo to až ze středu. Během té noci se zveřejňovali ty. Ale že to bylo vlastně ve středu ráno. Ty ve 4 ráno by to bylo. Jo, je to pravda. Ono už je většinou jasno, že jo, po nějakých 42 státech, kdy se to, pokud teda tam není Kalifornie nebo nějaký stát, kde se to tam bude lámat. Tak. Martin se ptá, jak máme započteny rollovery v grafu ropy. Tak rollovery máme započteny tak, že máme spotovou cenu ropy. Spotová cena ropy znamená, že cena je vypočtená z prvních dvou nebo z nejbližších dvou futures kontraktů, z toho nadchází nebo z toho aktuálního, což teďka máme vlastně ten už srpnovej a další zářijovej. A ta cena je různě namixovaná a platíte každý večer swap, jo? Nebo za každé držený přes noc se platí swap, což víceméně dá se říct, že roluje ten rozdíl mezi tím jednotlivým nebo mezi těma dvěma futures kontrakty a neplatí se nebo nenastává tam už rollover, jako je tomu třeba u jiných společností, které mají to CFDčko navázané přímo na nějaký konkrétní futures kontrakt, jo, který když expiruje, tak ta cena může být, nebo většinou bývá dost podobná, nebo velký gap tam není, nějaký samozřejmě ano, ale třeba co jsme viděli teď v květnu, tak může být i několik dolarů, já nevím, jestli to tam bylo v tom květnu snad 7 dolarů, nebo ještě víc. Jo, nebo to byl dokonce ten dubnový kontrakt. Jo, ale u nás je to vlastně započtený víceméně v těch svatech, jo, které to eliminují. Spotová cena, co je třeba v Cushingu, což je největší vypořádací centrum VTIčka americké ropy, tak ta se zveřejňuje, tuším, s týdenním zpožděním. Jo, vždycky ta spotová cena, za kterou se na tom spotu obchodovalo. Ale co je spotová cena v tom našem pojetí, je vlastně ta cena, která je vypočítána a derivována tady z těchto dvou nejbližších kontraktů. Jo, to vlastně započítá a eliminuje potom rollover, který třeba na podobných instrumentech, u nás to teda není, ale třeba u jiných brokerů můžete vidět. Jo, je to fajn, že vlastně můžete tu ropu třeba držet déle a neužívá vám to ten rollover, ale pozor na to, ten swap
tam může být likvidační taky. Jo. Vždycky záleží, jak, jak moc je daleko od sebe cena v tom aktuálním a dalším měsíci. To je pravda, jak říká Adam, akorát doporučujeme samozřejmě těm obchodníkům s ropou stejně sledovat vlastně, kdy ta ropa roluje, klasicky ty futures kontrakty, protože vždycky vlastně, když dochází k tomu rolloveru toho futures kontraktu, tak se dramaticky zvedá volatilita na ropě, takže je možné, že vy jakoby ji nezaznamenáte přímo, nemusíte se věnovat tomu rolování, ale ten kontrakt přímo jaksi může vykazovat vyšší volatilitu ten den. Takže je dobrý prostě se tomu přizpůsobit tak, aby to nezasáhlo třeba vaše stopy. Hmm. Tak snad jsme to odpověděli, tu otázku. Pojďme dál. Jakub se ptá, ahoj kluci, chtěl jsem se zeptat, je možné, že fundamenty momentálně nefungují na základě koronaviru? Jakože vzhledem k tomu, že jsou ty obavy z koronaviru, tak ty fundamenty nemají nějaký dopad, tak asi tak jste, váhu, jo? No, já si myslím, že to tak může být, že záleží jaký fundamenty. když se vezmeme makrodata, jo, no. Která teď přicházejí, tak ty jsou relativně jakoby dobrá. Jo, nebo když se PMI máš, jsou dobrá, jo, data z trhu práce, tak jsou taky dobrá. Prodej teď kondomů jako dobrý, no, stávající. Pozor na to, tam se často jedná u těch prodejů, tak se jedná, ať už je to retail sales nebo domy, tak tam se jedná o meziměsíční změnu, jo, což samozřejmě jakoby tam stačí málo, protože ty propady tam byly obrovské. Jo, takže jednak jako pozor na tohle, na druhou stranu ta obava z té druhé nějaké vlny, protože i když my si tady říkáme, že ty karanténní opatření nemusí přijít, nebo doufáme, že nebo věříme tomu, že nepřijdou tak ve velkém, tak přece jenom jistí si úplně být nemůžeme a stejně tak to mají i ostatní investoři, takže jde to vidět i na tom, že roste třeba i to zlato podle mě. Takže určitě si myslím, že ta nejistota ohledně nějaké další možné druhé vlny tam brzdí nějaký raketový zrůst. Ale na druhou stranu, když se podíváme, kde jsou ty trhy, jo, tak kam ještě víc bychom chtěli vytlačit. Tady máme nějakou váhu. Máme na jedné straně váh, máme fiskální podporu z hlediska centrálních bank, máme tady víceméně dobrý fundamenty, nebo ty uvažovaný dobrý, no a na druhé misce váh máme koronavirus, takže tady to se vzájemně. A teď je vidět prostě, že ty trhy minulý měsíc prakticky vůbec koronavirus neuvažovali, ale vlastně od minulého týdne ho začali vnímat a proto se tam taky objevil tadyhle ten propad. Že? Jo. Ale pozor na to makro, jo. Jak jsme říkali už tenkrát, když přišly nějaké ty žádosti o podporu v nezaměstnanosti, ty první, jo, tak to úplně zničilo ten graf, jo. Jak velký bylo to číslo a takhle to teď prostě je, jo. A ty meziměsíční změny vlastně udělají hrozný procenta, obrovský nárůsty a přitom vlastně rosteme vlastně z čeho? Hrozně dobře se to propaguje. No, víme, 120% nárůst, ale z čeho, jo? Z 90% propadu. No, tak. Jo, tam byly ty 17% vlastně růst maloobchodních prodejů ve Spojených státech. A Trump vlastně netrvalo mu to dlouho, to tam napsal. Tak. Já si myslím, že spíš ty data teď za to období, ve kterém se nacházíme, potažmo ještě třeba červenec, srpen, si myslím, že to nebude nějaká hitparáda, že ty trhy očekávají, že to vlastně dopadne špatně, a když to dopadne líp, no tak tím líp. No, ale jako reálně bude trhy zajímat, až se to všechno rozvolní a jak se vrátí zaměstnanost, protože vlastně stojí to padá všechno na spotřebě tak. A spotřeba vlastně stojí a padá na zaměstnanosti. A je to uzavřený nebo takový začarovaný kruh. Ten kruh, no, se uzavírá. Jo, a třeba když si vemeš PMI, tak PMI jsou docela dobrý tento měsíc. Mm-hmm. Jo, takže Předstím výkost, ale mě by zajímalo, jako na základě čeho oni odhadují. Jestli fakt se ta aktivita v tom sektoru fakt dostává na tak dobrý úrovně, že fakt jako jsme fakt spokojení, ale já, když jsem se bavil vlastně s lidmi, co pracují někde ve fabrikách a tak podobně, tak mi říkali, že jako jsou úplně v pohodě, že mají zatím objednávky, že pracují normálně na plný výkon, takže asi fakt jako zatím to nějak... Asi to je sektor od sektoru, že jo? Asi sektor od sektoru. Udělají si PMI z restaurací a z hotelového biznisu. Tam jsme na 15. Budeš v záporu. No, OK. Libor, dobrý den, pánové. Já jsem před 14 dny měl smutný den na DAXu. Německá vláda nečekaně napumpovala do ekonomiky 130 miliard eur a já byl v shortu. Uvízl jsem v tom sám. Tak my většinou jako jsme v tom trhu tak kolik, Jardo? 2-3 minuty maximálně. Jsme v tom trhu krátce, no. Tak jako speciálně... obecně samozřejmě, jak si v indexech
asi více jako předpokládá, že většina investorů je long, že jo? Protože samozřejmě je tam nějaká skladba těch významných firm a většina investorů samozřejmě chce, aby ty firmy profitovaly, takže jak si ta pozice long je taková jako si oprávněnější, ale jak už jsem tady bezpečnější, ale jak už jsem tady moc krát říkal, tak ten klasický scénář je, že prostě akciový trhy se štrachají nahoru po schodech, ale dolů padají jako kámen, takže to je přesně ono, na tady to musíme mít připravený, že ty pády tam prostě bývají dramatický, bývají rychlý a velký, že jo, a na druhou stranu potom většinu té doby se zase ten trh třeba potom hrabe nahoru, no. Takže tady na to člověk musí být připravený a samozřejmě doporučujeme používat stop loss, to je základ. Jak jsme říkali vlastně, očekáváme, že by to mohlo spadnout, ale nevsadili bychom si na to. Je to nebezpečný fakt, jo? Jdete tam proti obrovským hráčům, ať je to Fed nebo ECB nebo prostě vlády a jejich fiskální stimuly. Fiskální zbraně. Souhlas. OK, makrodata, tak to bylo k té předchozí otázce. Ještě tady otázka od Libora. Dá se někde na Purple Trading webu sledovat intradenní výhled z grafy? Tak intradenní výhled, myslím si, že každý den ne. Míváme tam výhledy. Třeba jsou tam články, co píše Štěpán. Když půjdete do akademie, články vlastně jsou tady tematicky ke koronaviru. Tam jsou často záznamy tady těch našich webinářů. Jsou tam výhledy, ty jsou dělané vždycky na týden dopředu, tuším, dneska by měl nějaký výjít, různé novinky z trhu, tady si tuším dneska psal o té kanadské ekonomice, to jsem četl. Pěkný článek Štěpáne, musím tě pochválit. Jo, doporučuju, jsou tam zajímavé věci, tady k Brexitu, je tady live trading, nevím, jestli to někdo sledujete, co máme ten nový e-book o tom, jak začít obchodovat na Forexu, tak jeden náš klient, pan Vladimír, tak se rozhodl, že teda to otestuje, jestli to bude fungovat, striktně se toho drží, je tam vždycky napsáno, nebo nějaký zápis, jak se mu v tom týdnu dařilo, jestli dodržoval, nedodržoval, dokonce je tam odkaz na MyFXbook, kde ukazuje ty svoje výsledky. Je to docela zajímavé, taková tradingová reality show, tady. Možná bychom ho mohli pozvat takhle na webinář, aby nám trošku povyprávěl o tom obchodování. Počkáme, až se mu bude trošku více dařit, ne? Jo, ale co se tady ptáte, Libore, nějaké ty intradenní výhledy, že bychom ráno dali výhled. My jsme to kdysi dělali, Jardo, pamatuješ si? Ještě, když jsme byli revoluční, jak jsme to dělali a bylo to docela oblíbené. Ani nevím, proč jsme přestali. A to naráželo na nějaký schvalovací procesy, asi si myslím spíš. Já teda doplním, že já vlastně točím každý ráno videa, kde se mimo to, že tam projedu nějak ty základní zprávy, které se dějou v ekonomice a tak dále, tak tam někdy i se snažím v podstatě dát nějaký úrovně, který budu sledovat třeba na tom trhu. Takže dalo by se říct, že možná takový můj intradenní výhled. Tak intradenní výhled Štěpána Háka najdeme kde? Prosím tě, dáš si dát články. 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 A když půjdeš dolů, tak tady by to mělo být. Ranní komentář, ranní video komentář. Tak myslím, že se ti to možná i spíš. Tě tam vidím s velkou hlavou. Velká hlava. 10-minutové ranní video a jsou tam tvoje myšlenky. Je to tam všechno sepsané, co jak to tak nějak vnímám. A vlastně i ty jednotlivý v podstatě nějaký náhledy na ty trhy tam se snažím dávat občas. Jo, bezva. Jo, takže tohle určitě doporučím sledovat a koukám. Děkuji, budu sledovat Štěpána, jasně. Štěpána sledujte. Ještě tady přišla otázka od Čestmíra, dobrý večer. Když sledují DAX a americký S&P, tak korelují. Jak je to možný? Jardo, jak je to možný? Jardo. Jak no, to je logický. Samozřejmě nekorelují úplně přesně, protože S&Pčko jak si vnímá primárně americkou ekonomiku a DAX je evropský index, ale obecně jsou to samozřejmě rizikový aktiva, takže jako ty jako prostě přesně reagují na ten stav risk off, risk on, že jo, na který panuje na trhu, takže pokud je na trhu stav risk on, že jo, takže investoři mají chuť nakupovat, mají chuť investovat, nakupují akcie a indexy letí nahoru, takže tam ta korelace mezi indexy je vysoká.
Jo, teď si vám, kdo jsou ti největší hráči na akciových trzích nebo na trzích cených papírů. To jsou ty penzijní fondy, že jo? Obrovské prostě instituce, které chtějí samozřejmě portfolia diverzifikovat. Takže oni mají třeba balík, kde mají XY akcí prostě amerických, pak mají nějaký emerging markets, budou tam mít evropské, jo, a budou to mít vyvážené, takže když oni tam posílají ty peníze, tak samozřejmě ještě v mixu třeba s nějakými dluhopisy, to tam teče vlastně všechno. A jak říkáš, jsou to všechno, jsou to riziková aktiva, jo, takže když se podíváme třeba na na emerging market změny nebo na ty měny rozvojových zemí, že jo, tak vidíme, že jdou víceméně taky dost stejně a přitom se jedná prostě o South Afriku nebo Jižní Afriku a do toho Českou republiku a co máme společného. Že? Norsko a Indie. A všechny jdou stejným směrem, takže samozřejmě ten kapitál prostě se neřídí tomu, že se někomu daří v Německu nebo někomu v Americe. Dneska to je o tom, že většina firm podniká stejně globálně a prostě ta pandemie ohrožuje to, nebo ta situace, kterou máme aktuálně, vlastně ne aktuálně, ale myslím tím v dnešní době a tom, kam jsme se jako populace dostali, tak vlastně máme víceméně jakoby na těch trzích promítnutou globálně. Je taky potřeba vědět, že tady to vlastně ty trhy vnímají vlastně nebo ovlivňují ty velký hráči, že velcí hráči, když to my jako retail, že jo, byť třeba se klidně ty naše účty můžou pohybovat v milionech, tak pořád jsme retail a ten objem toho z hlediska financí, objem toho retailu je nějakých do 5% asi na trhu. Takže, a to je včetně páky nebo? Takže my samozřejmě nemáme takovou sílu. A když se podíváte na ten už teda kolikrát zmiňovaný ten COT report, že jo, ten Commitment of Traders, kde vlastně jsou jaksi zveřejněny ten open interest těch počty vlastně futures kontraktů těch velkých hráčů a podobně, no tak my patříme do toho retailu a z hlediska statistiky se ten retail ještě ke všemu z nějakých 80-90% mílí, takže v tom odhadu trhu, takže to je docela jako dramatický. Takže nemůžeš nás označit za smart money. No tak to musí být už opravdu ten člověk hodně trénovaný, aby byl smart money, nebo strong hands, že a podobně. Napište na zkusku s Jardou, on vás vytrénuje. OK, super, to byla poslední otázka dneska večer. Kluci, máte ještě něco, co bychom měli zmínit? Purple Trading Club bude asi v srpnu. Jo? Nechme to teďka, ještě nevíme, jak je to s rouškem, respektive zítra se něco ruší, ale ten červenec bych nechal ještě na uklidnění, ale v srpnu určitě minimálně dva termíny vypíšeme. Jo, takže kdo jste členem, tak očekávejte pozvánky, kdo členem nejste, registrujte se, pište svým account manažerům, my vás dáme na list a pozvánky vám přijdou, až budou termíny vypsány. OK. A ještě něco, nějaký instrument nebo něco, co by stálo za řeč za ten minulý týden? A Bitcoiny vždycky dáváme ještě, když... A ještě přišla tady otázka od Martina. Proč nemáte na grafu ropy fial pruh okolo 30 USD? Máme se fialový pruh okolo 30 dolarů. Tak kde jsme? 30 jsme tady. A 30 dolarů. Proč? No, tak proč tam není? Indikátor nám ho tam nenakresluje. Víte co, on ten indikátor funguje tak, že on vykresluje ty možné supporty a rezistence. Jo? A v momentě, kdy dojde k průrazu, tak on se buď změní ze supportu na rezistenci a obráceně, anebo zůstane jako proražený a dále už se nezmění. Je tam algoritmus, který počítá to, jestli je to testovaná nebo netestovaná zóna a jestli ji tam nechá dále. Jo, takže může tam být v některých případech, jo, třeba tady, když jsme poradili, nevím, jestli to tady někde zrovna na té ropě najdu, oni ty denní grafy jsou takové, jich to moc není, jo, ale jo, třeba tady máme support, respektive tady máme něco, co bylo fialové, co byla rezistence. V momentě, kdy jsme došli k prozaření a nedošlo tam nějakému tomu dobrému otestování zatím ještě, tak on tam zůstává jako rezistence. Jo, změní akorát barvu, jo, na tu zlatou a pak tam není. Kdyby tam k tomu otestování došlo a byl by tam i nějaká reakce, jo, což je spočítána zase na ten počet typů třeba za nějakou určitou dobu
3 odrazu od té zóny, tak by tam třeba potom nebyla ta zóna, jakože už by byla nepravdivá. A to pro pana Libora možná je docela dobrá zpráva, že tam už ta zóna není, protože ten algoritmus už víceméně nepočítá s tím, že by ta ropa tam spadla. Takže to je dobré hlavně si... pro americké producenty. Takže to asi pokud není tak špatný, pokud že... má pan Martin Short, tak Martin, to není dost tak dobrá zpráva. Jo, ale takhle zhruba funguje ten indikátor, jo, že si to počítá. A Zdeněk se ptá, rád bych se zeptal na US500 cash, stručný koment. US500 cash, co je US500 cash? To je SMPčko. Potom jsme se bavili v podstatě... Jo, v zásadě jako vidíme teď, že se tam jakoby něco konsoliduje, Fed tam trošku nechci říct zabrzdil, nebo hodil zpátečku. Je vidět, že že oni chtějí zakončit ten kvartál v podstatě jako co nejlepším výsledkem, protože pokud se nepletu, tak ten procentální změna se bude blížit nějakým rekordním maximum, že to bude možná rekordní maximum, takže samozřejmě tohle to se zapíše, jako velice hezky se to bude psát na těch titulků přední. Takže je jasné zítra, kterým směrem jo, budou se posílat ty reporty klientům a podívejte se na to, kolik procent jsme ho dokázali udělat. A to je zajímavé, vlastně ten přelom toho kvartálu, vždycky v tom obchodování tam spousta příležitostí, ale je důležité to sledovat, protože mně se třeba častokrát stalo, že jsem obchodoval a vůbec jsem nevěděl, co je za den. Jo, a najednou si říkám, proč to je tak nesmyslně jako pryč, jo? To máš jako před koncem roku, jo? Tak ten kvartál je dost podobný. A až mi pak došlo, co se vlastně děje, nebo jak tam ta sezónnost, jak to funguje. Takže portfolio manažeři potřebují jako mít kladný výsledky, takže samozřejmě mají bonusy, že? Takže samozřejmě to mají bonusy, takže proto se snaží ty trhy taky dotlačit vše možně. Jo, zajímavý, podívejte se na ten propad, který byl vlastně na konci roku 2017, jo. Tady máte 27.12. Tady to jsou v podstatě dny, kdy už 31. se neobchoduje. Prvního mírný propad a od druhého nesmysl úplný. No. Uh-huh. Jo, takže určitě sledovat i prostě, kdy končí kvartál, kdy začíná kvartál a že asi se tam možná může něco dít na začátku nebo na konci těch kvartálů. Taky pozor na ten rebalancing, jo? Třeba na konci toho roku, že jo, spousta těch velkých korporací odepisuje opravdu ty ztrátové akcie, jo? Aby si nechali jenom ty ziskové a optimalizovali si vlastně daňovou povinnost. Takhle. Že odepisují vždycky ty lůzry a to taky posílá, jak si jdou. Takže vždycky ty přelomy je dobré sledovat a já třeba sám bych se tam, myslím, že tam je příležitost na to udělat nějakou strategii nebo jak se na to blíže podívat. OK, tak snad to takhle stručně jako komentář stačilo. A myslím, že dneska to bylo výživné, mě to bavilo, kluci, doufám, že vás taky a hlavně doufám, že to bavilo všechny posluchače. Další otázky nepřišly, takže za nás to bude pro dnešní večer všechno. Budeme se těšit zase příští úterý v 17.30 a kdybyste měli nějaké dotazy, neváhejte nám napsat jako vždycky do e-mailu nebo případně zavolejte svému account manažerovi. Rádi se vám budeme věnovat i osobně na schůzkách. Jarda pořád chodí s klienty na schůzky. V červnu to bude taky tak, pokud nemáš dovolenou, Jardo. Mám teď budu mít dovolenou, ale tak nějak. Jo. Když mi zavoláte, tak se rád tomu. Tak se vrátíš z dovolené. Ráda. Super, tak jo. Ještě jednou díky a budeme se těšit příští týden. Za nás hezký večer. Takže mějte se krásně a obchodujte opatrně. Naschle.